trče chrábla si, ale už by vlastně ani neměl, protože od 1. června má nosit řidič motocyklu od obsahu 200 kubických centimetrů výš ochranou přilbu. Měsíc předtím, to je v květnu, končilo 57 havarií motocyklů smrtí. 55 motocyklistů bylo vážně zraněno. Nejvážnějším zraněním byla postižena právě hlava jezdce. To všecko nemluví jen o porušování pravidel provozu a předpisů, ale dokazuje i nezbytnost nosit ochrannou přilbu.